olomoucké pevnosti Poznání je k vidění stálá interaktivní expozice. Rozdělená je do 4 tematických částí. Jednou z nich je také výstava s názvem Živá voda, která propojuje biologii, geologii a geografii. Velká část této expozice je zaměřena na chráněnou krajinnou oblast Litovelského Pomoraví, no a také na meandrující řeku Moravu. Průvodci tady touto expozicí jsou nám různí živočichové, a to v nadměrné velikosti, ale můžeme se na ně podívat i pod mikroskopy. Výstavu si užijí hlavně děti školního věku. Prohlédnout si tady mohou i expozice do historie Rozum v hrsti nebo Světlo a tma. Pokud se přesuneme do expozice do historie, tak tam návštěvníci uvidí historii našeho areálu a naší budovy. Co se týče Rozumu v hrsti, tak je to expozice, která je zaměřena především na matematiku, logiku a je v ní obsažená také biologická část. A tou čtvrtou je Světlo a tma. Návštěvníci si mohou vyzkoušet různé luminesceční experimenty. Je to zaměřeno především na fyziku světla. Cílem je totiž šířit osvětu o populaci naučných tématech a vzdělávat zábavnou formou. Snažíme se jim jako jednoduše tady to dění třeba i v přírodě nebo i ve vesmíru přiblížit. Pracují tady především studenti Univerzity Palackého, kteří jsou animátory a průvodci tím pádem v těch expozicích. Moje úloha je vlastně být nápomocná návštěvníkům, když se třeba na něco zeptají, takže jim vlastně kdyby odpovědět, nebo vlastně tady jak kdyby provést, když něco chtějí vědět. Teď přes prázdniny je návštěvnost velká, že se to takřka nezastavíme. Myslím si, že tohle je jedna z věcí, která přitahuje hodně lidi. Pro mládež je to ideální v tom, že se mohou krásně vzdělávat docela tak jako mimovolně, mimo školu, je to fajn. Co vás tady nejvíc zaujalo? Tak co tě nejvíc zaujalo? Mě asi běžící listonožka. No a mě teda, co se líbí, tak všechny ty záležitosti, hlavně ta sopka je docela fajn. Expozice v pevnosti Poznání jsou přístupné každý všední den od 9 do 17 hodin a o víkendu od 10 do 18 hodin. Kateřina Herelová, Televize Morava.